Spotřeba energií a náklady na ně byly tématem posledních let. S jejich snižováním se snaží pomoci i výrobci domácích spotřebičů, včetně firmy Beko, která na loňském veletrhu IFA představila novou technologii Energy Spin. Energy Spin by měla pomoci se spotřebou praček. A tuto technologii nám představí Aleš Hrubý, produktový specialista firmy Beko. Dobrý den, Aleši. Dobrý den, Lubore. Takže co je to ten Energy Spin? K čemu slouží? Energy Spin je technologie, která zajišťuje energetickou třídu A i na ostatních programech praní, nejenom na programu Eco 4060, jako to bylo doteďka běžné. Jste zmínil program Eco 4060. Co to je teda za program? Je to vlastně normovaný program, který musí mít všechny pračky, které jsou dodávané na trh v Evropské unii, a řídí se to evropskou regulací. A vlastně je to program, který je měřen a který je zobrazen na štítkách u praček. Takže když si jdu koupit novou pračku, ať už na internetu nebo do obchodu, tak to, co vidím na tom štítku, ty údaje, tak to se týká toho programu Eco 4060? Přesně tak, týká se to jenom toho programu Eco 4060. Ostatní programy budou mít malinko jinou spotřebu, malinko jinou konzumaci vody. To znamená, že ta technologie Energy Spin tu energetickou třídu A nabízí ve všech dalších programech? Není to úplně ve všech, ale je to ve většině běžně používaných programech, jako je syntetika, smíšený prádlo, barevný prádlo a dokonce i v rychlých programech, které jsou většinou energeticky náročnější. A ta energetická třída A doposud v těch ostatních programech většinou nebyla? Většinou nebyla. Bylo to opravdu jenom v tom programu Eco 4060. Takže já samozřejmě teď chápu, co ten Energy Spin přináší, ale myslím si, že i naše diváky by hlavně zajímalo, jak je toho docíleno. Tak jsou tam tak několik takových bodů, díky kterému je potom možný mít tu energetickou třídu A i v těch dalších programech. První věc je, že se detergent rozpouští už v přihrádce, to znamená, že jde už částečně rozpuštěný k tomu prádlu. Zároveň jsou efektivněji nastavený prací pohyby pračky a tím pádem se ten prášek lépe distribuje a lépe dostává do těch vláken oblečení a díky tomu potom nemusí pračka tolik topit a využívat topné těleso a jsou tam malinko upravené algoritmy, kde to potom zajišťuje tu nižší spotřebu i na těch ostatních programech. A vy jste zmínil topné těleso a to, že topí méně. To znamená, že ta pračka tedy umožňuje praní při nižší teplotě. Tak je to tak, že když si nastavíte 40 stupňů, pořád tam budete mít 40 stupňů na to praní, ale není tam potřeba po tak dlouhou dobu, jako to bylo třeba u starších modelů. A konkrétně, co jste se ptal na to praní ve studené vodě nebo s nižšími teplotami, je tam speciální program, který zajišťuje praní i ve studené vodě, ale není tam žádný kompromis vlastně v tom výsledku. Vy jste řekl, že to topné těleso topí po kratší dobu, i když je třeba dodržena ta teplota 40 stupňů. Dost často v těch úsporných programech, ať už je to třeba u praček nebo myček, platí, že když použiju ten extra úsporný program, tak současně to znamená, že je ten program extra dlouhý. Trvá třeba i několik hodin. Je tomu tak i u toho Energy Spinu? Tady to je jedna z dalších výhod toho Energy Spinu. Ten program trvá standardní dobu, to znamená, že on není prodloužen, ale zároveň tam není snížená kvalita nebo zvýšený opotřebování toho prádla. My tady celou dobu hovoříme o té technologii Energy Spin jako takové, ale my tady samozřejmě máme i konkrétní modely, tady pračku a sušičku z řady NX, to jsou žhavé novinky na trhu, které samozřejmě ten Energy Spin mají. Budou ale tou technologií vybaveny i nějaké další pračky Beko? Budou. Současná řada Beyond bude vlastně vylepšená do konce roku a přidá se tam taky ten Energy Spin. Já jsem tady teďka, Aleši, od vás dostal do ruky panel od sušičky. Proč? Je to z toho důvodu, že pračky i sušičky budou dostupné nejenom takhle v lesklé černé barvě, ale i ve standardní bílé anebo v antracitové barvě. Samozřejmě k tomu budou i ladit dvířka ve stejných barvách nebo v různých kombinacích, aby si ten koncový zákazník mohl vybrat, co se mu líbí a co se mu domů bude hodit. A týká se to samozřejmě jak praček, tak sušiček, že? Ano, je to tak. Bude stejný design jak praček, tak sušiček. Vždycky k pračce bude designově stejná sušička. Aleši, já vám děkuji za prezentaci, ale ještě než se rozloučíme, tak se chci na závěr zeptat. Já jsem si při natáčení všiml, že na
těch pračkách a sušičkách je napsáno steam cure. To samozřejmě znamená, že mají nějakou parní funkci. Ta se v praní i v sušení hodně řeší. Co konkrétně přináší v pračkách a sušičkách Beko? Tak u praček je to hlavně o zvýšení kvality toho praní. Ta pára se líp dostane do vláken toho oblečení a lépe vypere nečistoty. Zároveň pak může sloužit na konci toho pracího cyklu na narovnání vláken, aby to prádlo nebylo tak pomačkané. U sušiček ta pára funguje jako narovnání nějakých vláken, aby nebylo tak pravda tak pomačkané, a nebo na osvěžení, pokud máte na sobě něco třeba hodinu, dvě a chcete si to osvěžit, abyste si to na sebe mohli druhý den vzít, tak proto je ta pára v těch sušičkách. Díky za vysvětlení a díky za prezentaci. Taky díky.